Ahoj, vítám vás tady u dalšího videa, který se týká světových náboženství. A dneska bude takový speciál, vy to ještě nevidíte, ale stmívá se. A já jsem si říkal, udělejme nějaký speciálek o scientologii. O scientologii jsme už povídali hodně věcí, říkali jsme si o politických spojeních, o tom, jak scientologie funguje, o jejich vesmírný teologii, já nevím o všem. Ale ono je docela zajímavé se podívat i na to, kde scientologie vystupuje ve známých dílech. A ani o tom třeba jako dost často nevíme. Já jsem si dnes, asi podle videa jste to pochopili, podle názvu, připravil tuhle knihu, jo. My děti ze stanice Zoo. A já předpokládám, že většina z vás to zná, pokud ne, tak je to dost tragický příběh z Německa, byl i sfilmovaný s hudbou Davida Bowie, úplně skvěle. A je to prostě o mladý dívce, která začne být závislá na heroinu. A je to prostě příběh tohohle prostředí, je to teda dost jako depka. V českém prostředí vznikl v 90. dost podobný film, spíš jako na gay téma, ale jinak skoro stejný. Mandragora, jo, to je teda taky strašný masakr, to se určitě podívejte, jestli jste to neviděli. No ale teď proč o tom mluvím, jo? Tohle je tak známý dílo, že si myslím, že většina z vás se to třeba je učila ve škole, jo. A já nevím, jestli jste si uvědomili, že ta Christiana R. spadla v průběhu svého života i do sekty. A mě to nedávno vyprávil kamarád, který tu knížku má rád, říkal, víš, že ona byla v nějaký sektě. Jsem říkal, fakt? Já jsem udělal jenom ten film a nepamatuju si to z toho, ale v té době jsem to nemusel vnímat. No a on říkal, jo, ona tam šla nějak, jak byla ta protidrogová léčebná. Já říkám, tak to zní jako narkonon, ty jo, od scientologů, nebylo to ono. On říkal, ale nevím, našel mi tu knížku. A samozřejmě, našel to. A je to narkonon. Ona v průběhu toho celého se snažila prostě jako najít různý způsoby, no nevím, jestli snažila najít způsoby, jak odvykat, spíš jí rodiče do toho nutili, protože ona teda, já když tu ty její monology, tak je to opravdu jako dost bolestivý mi přijde, protože ona je prostě strašně, strašně sobeckou jako bytostí. Ale to je prostě součástí toho příběhu. Já prosím vás hledám teďka, no tady jsou ty strašné fotografie, nějaký jako... Škoda, že tohle nemůžu ani ukázat. Spakovala jsem si pár věcí do tašky a stříkačku, lžíci a zbytek fetu jsem si zastrčila za spodní kalhotky. Jeli jsme taxíkem do Zellendorfu, kde byl dům Narkononu. Nejdřív se mě vůbec na nic neptali. Přijímali tu skutečně úplně každého. Měli dokonce náhončí, který se poflakoval mezi herákama a ptal se jich, jestli by nechtěli jít do Narkononu. Vyptávali se mý matky. Chtěli totiž nejdřív vidět prachy, než mě přijmou. Typický scientologové. 1500 marek zálohy na první měsíc. To bylo tehdy hodně peněz. Tolik peněz matka samozřejmě neměla. Slíbila, že je přineze hned druhý den odpoledne. Chtěla si vzít půjčku. Řekla, že určitě dostane od banky. Prosila a škemrala, jen abych tam už mohla zůstat. Narkonon s tím nakonec souhlasil. Zeptala jsem se, jestli můžu na záchod. Dovolili mi to. Nebylo to tam jako v ostatních léčebnách, kde ze všeho nejdřív člověka prohledají a když najdou nárobíčko, hned ho zase pošlou domů. Šla jsem na záchod a píchla si tam rychle zbytek fetu. Hned si samozřejmě všimli, že jsem se vrátila úplně světá. Ale nic neřekli. Dala jsem jim svý nárobíčko. Ten, co se ho ode mě vzal, řekl s údivem, to je dobře, že nám to dáváš dobrovolně. Musela jsem do absiákovýho pokoje, protože na mě bylo vidět, že jsem světá. Byli tam ještě dva další heráci. Jeden z nich zdrhnul druhý den ráno. Lidi z Narkononu na tom ovšem bezvadně vydělali, protože od každého vybírali peníze na měsíc dopředu a tenhle zdrhnul hned druhý den. Dostala jsem knížky s učením sekty Scientology Church. Bylo to docela dobrý čtení. Ten spolek se mi líbil. V těch knížkách byly příběhy, kterým se dalo věřit a taky nemuselo. Hledala jsem něco, čemu bych mohla věřit. Za dva dny mě pustili z absiákového pokoje, protože po dvou šlehnutích jsem neměla skoro žádný abstinenční příznaky. Dostala jsem se k pokoji na pokoj ke Kristě. To byla jedna taková dobře střelená ženská. Jen přišla, hned dostala zákaz terapie, protože se léčbě a terapeutům pořád jen smála. Přišla do pokoje a hned začala hledat za lištama na podlaze fet. Myslela si, že si ho tam třeba někdo schoval.
Schodila mě z postele na podlahu a řekla, vystelem si to tady madracema a uděláme si senzační orgie s vínem a hašem. Na jedné straně byla docela dobrá, jenomže mě pořád nutila myslet na drogy a tvrdila, že celý narkonon nestojí za nic. A já skutečně chtěla zůstat čistá. Druhý den mi zavolala matka a řekla, že můj kocour umřel. To bylo mý pátý narozeniny. Matka mi nejdřív řekla o kocourovi a pak mi teprve gratulovala. Taky to bylo líto. A tak jsem dopoledne na svý 15. narozeniny seděla na posteli a brečela. Když si lidi z narkononu všimli, že pořád brečím, řekli, že potřebuju léčbu. Zavřeli mě do jedné místnosti s bývalým herákem a ten mi dával úplně nesmyslné příkazy. Tady začínají TR-ka, TR cvičení. Směla jsem jenom říkat ano a musela jsem je plnit. To je jedno z těch TR-ek. Řek mi, podívej se na tu zeď, běž ke zdi, dotkni se zdi. A tak to šlo pořád dokola. Celý hodiny jsem lítala po pokoji ode zdi ke zdi. Už jsem toho měla dost a řekla jsem, prosím tě, co je to za nesmysl, vždyť jste úplně střelený. Buď tak laskav a dej mi pokoj, už toho mám dost. Jenomže on se pořád jenom usmíval a donutil mě, abych pokračovala. Musela jsem se pak dotýkat ještě jiných věcí. Až jsem už opravdu nemohla z místa, vrhla jsem se na podlahu a řvala a brečela. Smál se a já pokračovala, dokud jsem se neuklidnila. Už mi bylo všechno jedno, byla jsem naprosto apatická. Dotýkala jsem se zdi ještě dřív, než vydal povel. Jediné, na co jsem myslela, bylo, někdy to přece musí skončit. Přesně po 5 hodinách řekl, OK, pro dnešek to stačí. Prohlásila jsem, že je mi úplně bezvadně. Musela jsem s ním jít do jiné místnosti. Teď přichází E-metr. Tam stál takovej směšný po domácku vyrobený přístroj, něco jako kyvadlo mezi dvěma plechovkama. Musela jsem se ho dotknout. Zeptal se mě, je ti dobře? Řekla jsem, je mi dobře. Myslím, že teď prožívám všechno mnohem uvědomělej. Zíral na kyvadlo a pak řekl, nepohnulo se, takže si nelhala. Léčba byla úspěšná. Byl to detektor lži. Ta směšná věc byla něco jako kult téhle sekty. V každém případě jsem byla šťastná, že kyvadlo nezačalo tlouct. Byl to pro mě důkaz, že se skutečně cítím líp. Chápete? To je ono! Bylo to pro mě důkaz, že se cítím líp. Byla jsem ochotná uvěřit čemukoliv, jen abych se mohla zbavit háčka. Vůbec tam dělali fantastické věci. Když Krista ten samý večer dostala horečku, musela držet láhev a pořád říkat, jestli je horká nebo studená. Po hodině prej horečka zmizela. Dokonalý. Všechno mě to tak nadchlo, že jsem hned druhý den ráno běžela do kanceláře a prosila o další léčbu. Drželo mě to celý týden a věřila jsem, že léčba téhle sekty mi skutečně prospívá. Celý den jsme měli program. Léčba, uklízení, služba v kuchyni a tak to šlo od 10 do večera. Vůbec nebyl čas na přemýšlení. Jediné, co mi šlo na nervy, bylo jídlo. To je taky příklad, jak to chodí ve Scientology. A v Sea Orgu a tak dále. Nikdy jsem nebyla vybíravá, ale to žrádlo, co nám tam dávali, jsem prostě nemohla. Říkala jsem si, že za ty prachy, co od nás dostávají, by snad mohli vařit trochu líp. Protože jinak snad neměli vůbec žádný výdaje. Léčbu vedli většinou bývalí hráci, kteří byli už několik měsíců čistý. A řekli jim, že to patří k jejich terapii a na nejvýšším dávali nějaký kapesný. Taky se mi nezdálo správný, že vedoucí narkononu jedli vždycky zvlášť. Jednou jsem přišla, když si zrovna seděli u stolu. Spali se samejma dobrotama. V neděli jsem měla konečně čas trochu na přemýšlení. Vzpomínala jsem na Detlefa a byla jsem trochu smutná. To byl myslím ten její kocour. Pak jsem docela střízlivě přemýšlela o tom, co budu dělat po terapii. Ptala jsem se sama sebe, jestli ta léčba skutečně pomáhá. Byla jsem plná otázek, na které jsem neznala odpověď. Chtěla jsem si o tom s někým popovídat, ale nebylo s kým. Jedním z nejdůležitějších zákonů narkononu byl přísný zákaz navazovat přátelství. Tohle, prosím vás, je strašně důležitá doktrina, kterou mají i ve scientologických firmách. A vy si teď možná říkáte, to nedává smysl, já vidím, že se spolu baví. No pozor. Ve scientologické firmě to funguje tak, že vy se smíte bavit jenom směr nahoru a dolů. Vy se nesmíte bavit s těma, kdo jsou na tom stejném levelu. Vždycky jenom přes toho vedoucího. A to je jakoby jejich systém, jak kontrolují vlastně jako informace a tok informací. Chtěla jsem
Když jsem chtěla mluvit o svých problémech, hned jsem dostala léčbu navíc. Takže jsem měla mluvit jenom, když dělala Dianetiku. Uvědomila jsem si, že za celou dobu svého léčení v Narkononu jsem si ještě ani jednou s nikým pořádně nepopovídala. Jo. Izolace vlastně od lidí, taky to je psycho. V pondělí jsem šla do kanceláře a všechno jsem si to tam vybalila. Nenechala jsem se přerušit. Začala jsem jídlem, pak jsem řekla, že mi ukradli už skoro všechno, všechny spodní kalhotky a do prádelny snad není možný se dostat, protože holka, co má klíče, pořád někde schání drogy. Vůbec tam bylo pár lidí, kteří vždycky zdrhli, aby si sehnali fet a vrátili se, když se jim zachtělo. Řekla jsem, že mi to vadí. A pak ta nekonečná léčba a domácí práce. Byla jsem už totálně vyčerpaná, neměla jsem prostě dost času na spaní. Řekla jsem, OK, vaše léčba je docela dobrá, fakt, ale nepomáhá mi vyřešit moje vlastní problémy, protože to všechno je vlastně jenom drill. Snažíte se nás správně vycvičit, ale já potřebuji někoho, s kým bych mohla o svých problémech i mluvit. Potřebuji hlavně čas, abych si mohla vypořádat se svýma problémama. Poslouchali mě s tím jejich věčným úsměvem. Když jsem skončila, hned mi předepsali jednu extra léčbu, která trvala celý den až do večera do 10. Stěžuješ si na dianetickou léčbu, tak si dej dvojitou dávku. Double. OK. Dorazila mě až do totální apatie. To je vždycky cíl. Říkala jsem si, že snad vědí, co dělají. Matka mi při návštěvě řekla, že ty peníze, co za mě musela zaplatit, dostane zpátky od úřadu sociální péče. Řekla jsem si, že když na to dává prachy stát, tak to snad musí být v pořádku. No dneska už to Německo naštěstí nedělá. Jiní měli v Narkononu ještě větší problémy než já. Tak třeba Gáby. Zabouchla se do jednoho ze sekty a chtěla se s ním za každou cenu vyspat. Všechno to poctivě řekla vedoucímu Narkononu. A ty je předevšema schodili. Gáby zdrhla ještě ten večer a už se nevrátila. Ten kluk, který už tam byl prej několik let čistý a spolupracoval jako pomocník, zmizel o něco pozdějiš. Stal se z něho znovu herák. Těm z Narkononu vlastně ani tak moc nešlo o to, aby spolu nespali. Důležitější pro ně bylo, aby nevznikalo žádné přátelství. Ale ten kluk už tam byl přece rok. Co pak se to dá tak dlouho vydržet bez přátelství? Pozdě večer, když jsme měli trošku volno, jsem si vždycky scházela s lidmi, kteří byli v mém věku. Byla jsem z nich nejmladší, ale v partě, který jsem vytvořila, nebylo ještě nikomu ani 17. Tady blablabla. Po dvou týdnech v Narkononu jsem měla vypracovaný plán útěku. Ještě se dvouma klukama jsem se převlíkla za velikou úklidovou četu. S odpadkovýma košema, smetákama a kýblama jsme prošli všema dveřma. Byli jsme úplně blažení. No a šli si sehnat fet, jo. Tak takhle to skončí, vydržte, počkejte. Vyprávila jsem, že Narkonon je docela bezvadný zařízení. Stella o něm nechtěla vůbec slyšet. Řekla, že se jako heračka narodila a chce tak taky umřít. OK. Tak vydržte. Teď je tady Kristiánina matka, jo. Ona vypráví taky o tom Narkononu trošku. Nepovažovala jsem to za šťastné řešení, když si můj rozvedený muž vzal po neúspěchu v Narkononu Kristinu k sobě. Jo, to už je potom neúspěchu v Narkononu. Vydržte, tak já ještě jdu před tím. Nebo ne? Já mám pocit, že... Ne, tak ono to tady pokračuje, tak vydržte. Nepovažoval jsem za šťastné řešení, když se můj rozvedený muž vzal po neúspěchu v Narkononu Kristýnu k sobě, aby ji konečně přivedl k poslušnosti, jak řekl. Nehledě na to, že na ní nemohl dohlížet celý den, měla jsem také psychické zábrany přenechat mu Kristýnu. Zvlášť, když přednedávnem se vrátila její sestra, protože otec na ní byl příliš přísný. Jenomže jsem si už nevěděla rady a doufala jsem. Možná, že se mu s jeho metodami podaří to, co jsem já nedokázala. Nemůžu ale vyloučit, že jsem si to jenom namlouvala, abych si alespoň dočasně zbavila odpovědnosti za Kristýnu. Od jejího prvního odvykání jsem se neustále pohybovala mezi pocity naděje a zoufalství. Byla jsem duševně a tělesně v koncích, když jsem jejího otce prosila, aby se o ní postaral. Její návrat k drogám už 3 týdny po prvním odvykání, které Kristýna s Detlefem protrpěli u nás doma, ne, tak Detlef není ten kocour, mě úplně porazil. Policie mi zavolala do úřadu,
že chytila Kristýnu na stanici zoo, abych si pro ní přišla. Viděla jsem jen jedinou možnost. Kristýna musí hned z Berlína. Navždycky. Ať chce, nebo ne. O Narkononu jsem nic nevěděla, jen to, že se tam musí platit. 2 dny před jejími 15. narozeninami jsem s nimi jela taxíkem do Narkononu. Jakýsi mladý muž s námi vedl závazný přijímací hovor. Blahopřál nám k našemu rozhodnutí a ujišťoval mě, že už nemusím mít vůbec žádné starosti. Terapie v Narkononu přijímá naprostý úspěch. Mohu být tedy úplně klidná. Po dlouhé době se mi konečně ulevilo. Pak jsem musela podepsat, že budu za Kristýn platit 52 marky denně a dát jim zálohu na 4 týdny dopředu. Bylo to víc, než jsem vydělávala měsíčně čistého. Ale co jsem měla dělat? Navíc mi ten mladý muž řekl, že mohu požadovat náhradu za léčbu na obvodním úřadě pro mládež. Příští den jsem dala dohromady 500 marek a dovezla je do Narkononu. Pak jsem si vzala půjčku na 1000 marek a odevzdala na příštím rodičovském večeru. Rodičovské večery vedl údajně bývalý narkoman. Jeho minulost na něm nebyla vůbec vidět. Díky Narkononu, řekl, se z něho stal nový člověk. To rodičům imponovalo. Ujišťoval mě také, že Kristýna dělá pokroky. Ve skutečnosti nám hráli divadlo a šlo jen o naše peníze. Později jsem se z novin dozvěděla, že Narkonon patří k jakési pochybné americké sektě a vydělává na strachu rodičů. Ale jako vždycky, i tehdy jsem všechno pochopila, až když bylo příliš pozdě. Obelhávala jsem úřady, ale nikdo se necítil kompetentní. Nikdo mi nenalil o Narkononu čisté víno. Propadla jsem malomyslnosti. Rozbrečela jsem se vzteky a zoufalstvím. Když jsem zjistila, že Kristýna z Narkononu zase utekla. To už bylo potřetí. No, já myslím, že si z toho uděláte docela obrázek, jo, o tom, jak Narkonon teda funguje nebo fungoval. To je fakt zařízení, kde hlavně jde, jako jasný, určitě vám tam můžou tou Diany, takhle, vy můžete nahradit tu drogu sektou. Jinak tam není šance, jako se z toho nějak extra dostat a jim vlastně moc ani na tom nezáleží, jako jestli se z toho dostanete, nebo jestli utečete, protože pro ně je hlavní, že má, že prostě platíte. Já koukám jinak na, když máme téma toho Narkononu, já koukám na Narkonon Europe, jo. A tam je týpek, který se jmenuje Tim. A to je, prostě on je Tim. On vždycky řekne, hello, I am Tim, I am working in Narconon. A teď takhle kouká do kamery a prostě mluví třeba 2-3 minuty. A prostě ani jednou nemrkne. A jenom takhle zírá. Hrozně jako mrtvá, prostě leklá ryba. Koukněte se na to, já vám sem dám jako snippet toho, protože je to fakt zábavný, doufám, že mi to jako nějak nestáhnou, ale... To je přesně vidět, jak vypadají lidi, kteří teda fungují v Narkononu. Dávejte si prosím vás pozor na sekty, podívejte se do popisku na Hero Hero, mám spoustu videí, které nejdou vydávat na YouTube a jsou prostě drsný. A napište mi určitě do komentářů, které sekty vám přijdou nejděsivější tady v České republice. A jestli se těšíte na to, až budou scientologové konečně odhaleni. Tak se mějte hezky. Hi everyone, this is Tim from Narkonon Europe again with a new video. Today I want to speak with you guys about what the clean and sober life has brought me till now. After completing the Narkonon program here in our center in Denmark, I feel amazing. I feel like a completely new person. I gained a lot of new abilities. And most important, I got my life back. My life clean and sober and not being dependent on any drugs or alcohol anymore. The contact with my family has been restored. There's a little bit of work to do on that point, but it's progressing a lot. My family is very proud of me. I have new motivation in life. I want to help other people. I've got new motivation for a lot of things that I didn't have before. I want to create a beautiful life for myself, and these things I wouldn't have got without doing this program. From a previous video, you have seen that I did a lot of programs before and nothing really helped. So what exactly is the difference of this program? Well, if you contact me via Instagram, Facebook,
or just call to the center. I will tell you everything about this program and how it will change your life. So don't hesitate to call me or send me a message. Then we can get in communication with each other and I can tell you how you get your life back as well.